Mladá labuť, která teď našla domov na záchranné stanici v pražských Jinonicích, přežila, ale už nikdy nebude létat. Přišla totiž o část svého křídla. Podle pracovníků stanice za to může dlouhodobé krmení bílým pečivem. Bohužel měla tu smůlu, že se vlastně narodila ve Stromovce. Lidi tam vlastně chodili krmit a dávali jim samozřejmě rohlíky, to je takový nejčastější, co lidé dávají. A u toho mláděte, který vlastně je ve vývinu, potřeba mít jako pestrou stravu, tak to způsobilo vlastně problém v té výživě a vlastně špatně se jí vyvíjelo peří a v důsledku toho i potom vlastně kosti. Jen v této záchranné stanici se setkávají hned s několika takovými případy ročně. Podle pracovníků jde o narůstající fenomén. Lidé často nevědí, že zvířatům škodí. Přitom by stačilo, aby už tak rozmlsané ptactvo začaly pozvolna krmit zdravěji. Jako my můžeme dát i nějaké pečivo, ale nikdy ne jenom pečivo a ne moc. Jo, a pokud teda pečivo, tak nemělo by být někdy čerstvé. Doplnit bychom to měli. Je dobrá třeba mražená zelenina může být, saláty určitě, labutě jsou třeba bíložravé, z velké části jsou opravdu bíložraví, takže nejlepší jsou nějaký saláty nasekaný. Daleko častěji se ale do rukou záchranářů dostanou ptáci, kteří narazí do trolejí a jiného vedení, které nestihnou zaregistrovat. Dochází k tomu hlavně na mostech přes Vltavu. Problém je, že ta labuť,